Dneska se zjistí, že v Roblox Brew Game dostane ban. Zvládne to přežít. OK, máme tady nějaký... Oh, ne, co to? Oh, on tady zrovna mučí JJ, nějaký zlej doktor se tady úplně... Oh, on si udělal ban-bana? A nějaký z něho ban-bana? Tuhle máme asi začátek, co se stane? Jestli to dobře chápu? Teďka střelili do ban-bana, ale on má nějakou magii? A to nebo to odrazilo? On si vzal policista štítal, ho sundal, takže tohle všechno jako uvidíme v tomhle díle. Do, cože? Ty kraso, napadl dokonce policistku, zničil policejní auta a tohle je kdo? Tohle ženská asi bude nějaká zla, která asi všechno tady v Brew Gamenu ovládá. To samozřejmě zjistíme. JJ se stal ban-banem. To je úplně jak film, bráško. Máme tady krásný večer. No moc ne, protože JJ zrovna před někým zdrhá. Oh ne, oh ne, oh ne. To ban-ban, zelený ban-ban nepojem. Oh ne, snaží se volat Mikeovi, svýmu brákovi. Oh ne, hlavně, že tady má nějaký iPhone. Vůbec tam chilluje a nemůže to zvednout. Zrovna chrápe. Bože ne, on si myslí, že mu pomůže. To ne, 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 ne. On říká, hej, zakopl o kámen, viděli jste to? On prý si mu pomůže. Oh ne, prej zastop, on zastavil. Ten doktor mě zastavil ban-bana. Tak paráda, ne? Počkej, prej říkal, že normálně zavolá poliše. To v pohodě, dal mu mobil a ať volá. Oh, a on je má na profilovce. On je na profilovce s tím ban-banem. Oh ne, oh ne, oh ne, co bude dělat teďka? Dobře, má teďka na výběr, buď to uteče, anebo zavolá ty policajty, ale myslím, že než zavolá policajty, tak je v háji. Oh ne, ban-ban jde po něm. On po něm skočil, on ho sundal. Ban-ban normálně JJ sundal. Oh ne, a odnáší ho. Oni se odnáší někam pryč, takže nějakým teďka, to vypadá jako kryokomora, nebo něco takového. A ban-ban, to tady zapisuje, ban-ban umí psát. A kde je tohle? Co to? On něco zmáčkl a elektřina. A zrovna tady z tohohle týpka udělal ban-bana. Oh ne, kryokomora. Ty kraso, takže tady máme normálně ban-bana. On asi zkoušel, ne, on umřel. On to na něm zkoušel a ten týpek to nezvládl. Dobře, zkouší to na tuhle ženskou. Oh ne, oh ne. Co ona? Taky z ní udělal jako ban-bana. Oh, taky umřela. On prostě tady zkouší na lidech pokusy. Tenhle je mrtvý, tahle je taky mrtvá. A teďka jde na řadu JJ, mu to je jako jedno. Oh, co, prej modli se, aby si neumřel. Oh ne, oh ne. Jde do něj taky nějaká šílená elektřina a z JJ se stane nebo taky umře. Oh, a to je teda silnej prout. Oh, počkat. Bum, JJ je teďka ban-ban. Co? Opět zakřičel. Oh man, hoši, tohle není dobrý. Cože, prý vezme ho okolo města. Takže teďka JJ bude jako zlej a bude napadat lidi v Brookhavenu. Oh ne, úplně ten ďábelský smích, slyšíte to? Policie. Oni asi řeší, že JJ zmizel, ne? A Mike pořád chrápe. A ho to prostě ani nezbudilo. Jak čeká? A to už je za dlouho, ne, hoši? A on prostě nic. On tam chrápe, úplně ho prozvání totálně na to mačka. No kola, oh, jak jsem vybil z brokovnicí. Max se totálně rozčílil, že jo, protože jak kdo ho budí. Ha, před policajt úplně jak zasalutoval. Ha, teď říká, že JJ se nevrátil domů, že jo, tomu došlo brzo. To je teda brácha. OK, takže tenhle policista to asi vyšetřuje, protože se ztratil JJ. Proč to to už tady máme hnedka akci, je tady teda ban-ban neboli JJ a už napadá tady celé město. Oh ne, policista, přijeli šerifové, oh, tolik policajtů, kde to vzali, ty kráso, tolik policajtů proti němu, to JJ nemá šanci, ne, oh, střílej do něj dál, oh ne, co JJ, ten se úplně rozčiluje, oh, nějaká koule, cože, on použil nějakou energetickou koule a sundal je, jinak, co to tam hořelo, tady to úplně všechno hoří, cože, o, on je asi ovládá, ten doktor, cože prý použije nějakou energii a on se vznáší. Co to je? Požád, oh ne, tohle je ten policajt, to je ten policajt, který přišel za Mikem. Odrazilo se to ta kulka, tohle jsme viděli, teďka bum, jen tak se to odrazilo, on plně nějakou ohnivou kouli. Takže jediný Mike ho může zastavit. Čekám, to je JJ. A máme tu Mikea, je tady teda Mike, který, oh ne, teď to uvidíš, ten policajt, Coca-Cola. On po něm, já se nenapij, nebo co? Oh, on po něm hodil plechovku, úplně ho vypl, prej cože, prej tady ty monstrum. On neví, ale že to je jeho brácha JJ, aby ho nezabil teďka. Ty se úplně vyděsil. Oh, on je blázen, nazdrá pryč, zakopl. Oh ne, teď už JJ rozsápá, ne? Oh ne, tohle není dobré, jak vypadá strašidelně. Pozná ho JJ, že to je jeho brácha. Oh, pušej, mu to dochází. Oh, oh, prejže, ne, to určitě není JJ, takže ono poznává. Viděli jste vzadu, ten doktor ho normálně ovládá, to JJ, ban-bana. Takže on jim asi dal aj nějaký čip do hlavy, aby je mohl ovládat. Oh, teď ty policajti, zase má nějakou energetickou kouli. Co to, jak to dělaj? On normálně se vznáší, bum. Další policajti mají posily. OK, přijeli další a posily. Kolo.
Co bude dělat s kolem? Jak E.T. poletíš někam nebo co? Počkej, něco ho napadlo. Mike má nějaký parádní nápad, ale JJ se vznáší a používá další. Počkej, zazvonil? Co to? Co to je? Počkej, mu to asi vadí. Mu vadí nějaký asi zvuky. Jo, takhle, to je jeho kolo a on má flashbacky. Takže těma flashbackama se teďka vrátí možná do minulosti a vzpomene si, že je JJ, ne? Oh, ne, dělej zvon dál, Mikeu, pomáhá to. Počkej, zdej se stali zase Mike? Oh man, problikává to. A co ten doktor? Počkej, prý zabij ho, okamžitě ho zabij. A může ne, že nemůže prý ublížit Mikeymu. A teďka Mike, že JJ, on ho poznal. Oh ne. Prej, že udělal z něho a z ostatních lidí monstra. Oh ne, on že prej ne. Ha. Wait, on se mu pomstí. Teď normálně JJ, neboli Banban, nahání tady toho doktora. Ha. Paráda. Policaj žije. Vystřelil. Prej Wade, on úplně zastavil. Ten doktor jak se vzdává najednou. Už nejsi takový frajer, co? Prej, ať ho okamžitě vrátí zpátky. Takže jsou zpátky na místě činu. Je tady Banban a on zase udělá JJ. Používá elektřinu, posílá tam elektřinu. Vypadá to, že to bude JJ. Takže on ho vrátil a žije. Fuj, já jsem se bál, že to třeba nepřežije nebo něco, protože tam ty lidi umřeli při tom předělávání. Ale teď to vypadá dobře. Paráda. Oh, policajt. Prej má okamžitě dát ruce nad hlavu. Dobrý. Je ve vězení, paráda. Tak jo, máš co si zasloužil. Počkat, ale my jsme měli ještě další scénu. Oh ne, oh ne. Počkej, kdo to je teda? To je asi jiný Banban, protože tam, viděli jste to? V tom autě byl nějaký Banban. To je junglesová máma, viděli jste ten obličej? Policajti, on jde zachránit toho doktora. Někdo trefil sekirou. Oh ne, to není dobrý. Co to? Tohle taky? Tady někdo přišel a všichni pozabíjel. What? Celá policejní stanice je vzhůru nohama a všichni jsou mrtví. Kdo je pozabíjel? To byla ta svalnatá ženská. Tam je dokonce mrtvola, nějaký kostlivec. Oh ne, všichni dokonce hořej. Oh, co to? Celá dvě otevřená, tam byl zavřený ten doktor. Takže ten doktor jako utekl, někdo ho zachránil. Oh ne, máme tady zprávy. Ten policej to přežil. Paráda, ale jinak, ty kráso, to není dobrý. Oho, všichni jsou bezraněný a ukazujou, že oho, tenhle doktor šílený utekl. Tak jo, a dokonce mají tyho fotku. Oh ne, cože? Pomsta? Oni chtějí pomstu? Paráda. OK, prý udělej pomstu. Let's go. Takže nějaký Banban ještě venku, nebo kdo mu pomohl? Ta ženská, kterou jsme viděli. Prý, co se stalo? Oh ne, prý na fin. Co ten JJ ví? JJ asi něco ví, ne? Co ta ženská teda? Tuhle ženskou jsme viděli na začátku v té ukázce, ale kdo to je? Úplně jak je zlá, odchází. What? Samozřejmě pokračování příště, když tady bude aspoň 1000 lajků.